Jarvisy. Zapni šťávu. System online. All primary systems ready. No, Ríšo, asi se dekuju nahoru. Pojď! Asi se dekuju nahoru. Jarvis to všechno připojil. Je připojené, je online. Systém je online, dámy a pánové, vítejte u šestý noci. Přesně tak. Rudý jako krev, která tady všude poteče těm zombíkům z držky. Ne, asi úplně mám všechno nabité, co se jenom dalo, vidíte v mém baru dole, co máme všechno. Pěkně. Já jsem ještě teďka zkoušel plod, jestli nám funguje, proto mám tak málo života. Takže... Okej, okay, pojď na to, high five, pojď na to. Ne, asi, jdeme pojď na to, rozjej to. Poslední pět minut. Jdeme, pánové, to osvětlení je úplně senzační. Hej, a teďko neumři, jo? Teďko neumři, no tak pokusím se nespadnout tady z ochozu, no. Dobré. Ale uvidíme, jako. Jsem, kámo, tady jsem na zahradě. Jsi na zahradě? Pojďme sem. Jo, já jdu na zahradu taky. A jsem zvědavej, co jim to všechno bude dělat, jako. Tak, nespadnout hlavně přes kazadům, tam jsme měli dát zábradlí jako bubičky. To je pravda, už běhaj, kámo, zelený, a máme tady boomera, kámo. Hnedka je tady boomer. Běžel tam. Vidím. Boomer, kámo, sejm jo. Pěkně. Ty krávo, ale jo, tak bacha, tady bacha. Dobře utěkají. Těch tady je úplně... Já střílím po dávkách tady z tohoto. Já taky. Hezký boomer, bouchnul, kámo, tak bouchnul, tady to bude nádherná práce. Já jdu tady ještě opatro nížejc. Na ochoz na zahradu. Jasný, věš. Ale blujáčisko, vole. Já je vidím, kámo, já je vidím, neboj se nic. Pohoda, já jsem teďka tady. Boomer? Ne, to byl bluják, kámo. Kámo, blujáčisko, zelenej. Tady je boomer, teďka jsem mu aktivoval vestu. Pěkně. Tak ty krávo, tak to udělalo, já dobrý. Já jsem to taky viděl, dávej bacha. Ty vole, bluják, pěkně. Opatrně, tady to není dobrý, vole. Kámo, ta M60, tak tu budem využívat na hordy úplně maximálně. Okej, kde tě mám, nevidím tě. Já jsem na ochozu dole, pořád u zahrady. Jo, pěkně. Pořád u zahrady, my jsme si řekli s Ríšou, že tady tohle to využijeme jako, ty krávo, ale tak ti koušou. Takovou předzákladnu, aby jsme to tady, když tak, měli kam zdrhnout. Bluják. Jo. Kámo, ta kope jak hovado, ale ty vole. Tam 60, ale dá se samozřejmě. Dobrý. Tak další blujáci. Já přebím. Tahnu na náš hlavní house bacha, blujou po tobě. Vidím. Tady ty bloky pod náma, co jsou, jo. Mají 2500, takže já se obávám, že... Že to nevydrží. Právě že to vydrží. Víš jo co? Tak. Tak, tady jsou dva zelení, ty vole blujáci, vidím. Pojďme úplně maximálně tady sundat, dám to na kvartíru. Čas na granát, Luke. Čas na granát? Jo. Pěkně. Pěkná práce. Já asi nemůžu hodit. Kámo, barák se možná hroutí. Hodím pime bombu. Pojď do toho. Tak co? Neudělalo to nic, nevadí. Budu střílet. Každopádně jako klasicky, jak je zvykem, tak já mám momentálně asi tak kolik frameů? 8. Já mám 14. Já mám 14, já jsem na tom podstatně líp. Tak dobře. A já z největší pravděpodobností si stoupnu tady na tady tenhle ten růžek. Oni se jako, vypadá to, že pomaličku se dostávají dovnitř. Jo. Roh i naší báze je takovej trošičku osamocený tamhle. Jo. Já to tady do toho boomera nakropím, ty vole. Co to jenom jde? Jako ti boomři, oni jsou docela kvalitní, no. Jsou. Každopádně i ty blujáci jsou docela takový. Teď jako... jsem aktivoval boomera, ty vole, musím jít do prd. Pěkně, běž pryč. Pěkná práce. Roh baráku už není. Dobrý. Já jdu na naší bázi, přes kazadům rychle. Jo, vrát. A jdu na druhej ochoz, jdu na druhej ochoz tady, co máme. Já valím každopádně za tebou. Jak to vypadá tam? Je to krytý teďka ze dvou směrů, jako kámo, jo, takže... Kámo, pánové, jestli jste někdy zažili třeba, jako jestli chodíte po laně, jo, někdo ve volném čase, víš, jako třeba vysoko nad skálou, tak jako nebuď dlouho na tom kazadumu, protože ti říkám na rovinu, jakože... Nejsem, ale jak mi se mi to seká, víš, ty frameíčky. A já jsem přes ten kazadum prošel, tak jsem si fakt připadal jak ten Gandalf, prostě. Jako pěkně, kámo, ty Gandalf jeden, vole, tak radši střílej, vole, ty fousáči jeden, kurva. Gandalf šedý, kámo. Pěkně, jako pěkně obrana velice slušná. Já jdu na první ochoz naší základní báze, jenom slyší, tak se peče to maso. Jo. To já velice rád slyším tohle. Tak, momentálně si říkáte. Morbidní hajzlík, proč jdu tak jako pomalu, si možná říkáte. Já vám to řeknu. Já mám teďka 14 frameů. Ty krásy, já mám 7 a to teď to nevidím úplně, dobře. To dělají ty blesky, ty světla, kámo, jak jsou nasvícený, ale musím říct, že nyní
Dokonce ty zombíky vidíte, dámy a pánové, není to kvalitní? Pěkně, Luke je krásná. Jenom přibývají ty XP jako. Mě by chtěli přibývat, ale já jsem moc netrefu, tak uvidíme, no. Jo, já se trefu, já jsem vzal ze začátku na hnedem 60. A prostě mi tady nikdo srát nebude. Tak, já si předbiju, trošku se posunu, tady ty bločky by nemusely vydržet. Ty krása, tady jenom si bombardér, nebo jak mu říkáš, vole, boomer. No, boomer, no, nebo já nevím, on je to boomer. Nějaký demolisher nebo něco. Pěkně, kámo. To moc nedělej, vole, ať opatrně zase. Nedělám to, jsem tady každopádně asi... M60 moje nejoblíbenější zbraň lidičky. Na více cílu, když střílím na 14 frameů, teďka momentálně 12. Tak aktuálně nejlepší zbraň, kterou fyzicky můžete vlastnit, takže... Ty krása, jak mi jdou celou palici. A boomer další. Jo, střílej po nich a snaž se ne do té vesty, ať je, ať je zničíš a oni se neodpálí. Jo. Oni tam mají takový červený čudlík. Dobrý, přebijím. Ty vole, pěkně. Ty krávo. Jako plot, nevím, jestli vydržel teď momentálně, ale vypadá to, že zatím pořád prokousávají se dovnitř. Dobrá, prokousávají vidím to, vidím se dovnitř. Tak, dali jsme mu pěkně, dali jsme mu. Pořád chodí, mimochodem teprve je 12. hodina, jo. Jseš nade mnou pořád? Já jsem pod tebou, Já jsem pod tebou, já jsem šel dolů. Počkej, tak to tě nevidím teda. Bude demolisher, umři kurva, bude bouchat. A možná je ohrada v piči. No, definitivně je. Elektrický proud z rohu kafečka je mrtvej. Jo, přišli jsme o ně, jo. Tak uvidíme, co všechno to odvouchne. Neštrácejte odvahu, bojovníci! Jasi! Ty krávo, jich tady nabývá a nabývá lidičky, tak tohle je peklo všech pekel, ty vole. Jsou vevnitř asi, kámo, jsou vevnitř, vypadá to, že jsou vevnitř. Dobře, běž střílet zevnitřku, běž střílet zevnitřku pod sloupovým. Valím tam. Já tady asi potřebuju čas na granát. Čas na granát? Já nevím, kde seš, vole, kámo. Jestli to tak seká, že já nemám šajna, kde seš, vole. Teďka vlevo od tebe. Tak, teďka pěkně, jsem si tady švihl pěkně, dohodím tam ještě jeden. Tak jdej! Tak, M60 má za chvilku v kaši durabilitu. Taky jsem už opravoval, tak. Čas na granát, proběh. Nehoď mi to pod nohy, please. Myslím, že... máš. Děkuju ti. Ty všiml jsi, že vůbec nechodí psi? Všimnu. Teďka všimnu. Při hordách a vůbec nevidím nikde ty. Vůbec nikde nevidím ani ptáky. Budák, Luke, bacha. Aktuálně mi došla munice. Do nějakých 5x nebo 4x 150 nábojů. Pěkný. Luke, schody jsou vajzlu, každopádně dělám alternativní, teďko nám to tady zblil jeden parkan. Jo. Jsem totálně poblitý, vole, kluže mi to po nich jako prase. pohoda, to zvládnem. Žádný strachy vojíne. Ale mi nespadni dolů, jo? Ty krávo, dámy a pánové, tady jich je jenom, že byste. Do prděle, ty vole, jak je tohle to možný? Nevím, každopádně nahoře máme supisko. Jo, já si přelezu, ty vado, tady zase na tady tenhle ten růžek, ať jdou trošičku za mnou. Já bych potřeboval přes ty mříž hrozně hodit granát. Jau, teď mě něco tady poblilo, nebo kouslo, nebo něco. Jo, tady mám supisko. Kámo, tak tref se do toho supiska. Ty kráso, teďka můžete vidět tu odezvičku, kámo, jak mi to... Jak to vůbec nejde, co? No jo, no. Jak to brutálně... Odišťuju další granát. Pěkná práce. Taky jsem se přidal. Další granát. Tak. Krásně. 9000 nádherných. Tak, jdeme střílet s turetou. Ne, to nechci. Důležitý je, když takhle stojíte na tom ochozu, se vůbec nehejbat, protože jakmile se hnete jenom o kousíček, tak letíte dolů, zvlášť tady s těma frameama, že jo? Tak, já si opravím M60, snad jsem to zvládl. Granát pro vás, pánové, užijte si to. Přesně tak. A poslední M1 pro vás. Hahaha, pěkně. Tak jo, já si přebím posledních 48 nábojů, co tady mám do M60. Jsem teďka aktuálně na platformě naší... tady vstupní. Musím říct, že ten beton toho vydrží daleko víc, ale teďka je tady těch zelených tolik, ty vole. Měli bychom se přesunout, Luke, na dlouho nevydržel bych, nebo nechci být dlouho na jednom místě, víš, jakože. Jo, pravda. Tak, do M60 mi došly náboje, mám už jenom rokovnici 413 nábojů. Já si jdu přesunout na roh, ten, roh zahrada lomeno
Zahrada, lomeno hotel. Jsem tady vidíme, s tebou. Jestli se sem dostanou. Jsem tady s tebou, dobře. Jdou pomaličku. Čupujem, pozice vysoké nízké. Dobře, já jsem teda vysoký. Počkáme si, počkáme si, tady ty jsou jednoduchý, vole, kámo. A ty zelený jsou nejdůležitější, šmejdi. Bumy už jsem tady moc neviděl, viděl jsem tady jenom blujáky, hodně blujáků. Myslím, že už přestali chodit ty hordy velký. Je to možný, je to možný. Každopádně já jsem uporcoval nohy jako na sráč, to kámo. To je dobře, to je dobře, já to tady taky čistím. Nicméně všimnu jsem si, že 7,69 je do kulometu, že? 7,69 je do, ano. Pohoda, pořád střílej, Franku, pořád střílej. Pěkná práce. Já si možná zajdu za chvíli pro Magnum. Kámo, to pořád chodí. To pořád chodí, dámy a pánové, to je napínavý, jo, jak ta svině. Pořád se tady otevírají další a další, voje. Ej, sešičky! Jo, pěkně. Kámo, pode mnou, no tak. Vole, kámo, bumříček tady, voje, všude. Nesmíme se jim trefit do té, protože to je další roh, který by mohl spadnout. Jo. A radši tenhle ten, než roh z bázy. Nesmíme se jim trefit dobré, do bestika. Dobré, boomer je mrtvej. Víš, jak je to těžký, tybe, pro mě, který tady jede na 3 framey, tybe, za sekundu. Jedeš na 3? No jasně, dobrý. Že jedu na 3, vole. Ten je dead. Dobrý, poradili jsme si s ním, já jdu úplně na ten růžek. Jo, taky se přesouvám. Mají díru v tom. Dobrý, další ženská je dead. Teď jsem u turet. Výborná práce. Krásně se do nich stříjí tady ty blízkosti, je to úplně úžasný. Bluják někde, ne, co mi to tady kouslo teďka. Nabijím. Kde pak tě mám luky? Teďka jsem tady měl supíčka, já jsem z rohu od zahrady. Jo, jasně. Leží tam asi další supisko. Ty krásu, já se nemůžu trefovat, to je špatný tohle. Polička. Já tě zastoupím. Tak pojďte, teď mám nádhernou střelu. Pěkně, vole, jim dává. Tak pojď. Kámo, to se nejde trefovat, ale teďka mám další dva supy. Jenom přibývají expy, ty vole. Jo no. Jako nevím, co bys asi musel mít za kompa, ty vole, aby jako... To šlo úplně bez problémů. Jo, tak já, tady je největší problém, že já hostuju tebe, víš co, to prostě... Toto, kdybychom měli ten server, tak by to šlo zase ještě úplně to jinak. To je asi možný, vole. Lukas o tom ví. Já se přesunu z pozice na pozici další. Pěkně. Nicméně ty železný tyče, na které... Vydrží hrozně nekálo, moc. Vydrží, no. 2500 je pro ně hrozně moc, oni zvlášť, když se potom dostanou jenom bliáci. Ryšo, přesun se prosím tě z toho rohu, pojď tady blíž ke mně. Ten roh už je skoro vykousanej, ty vole, tam celý. Jdem dál. Posuň se, Luke, posuň se. Posouvám. My jsme ještě nebyli. Není jak to si zastřílet takhle. Slyším boomera, kámo, trefil ses do vesty, to je blbý. No! Do prdele práce. Jak jsi na tom? Já jsem v klidu. Zelený ferál, kámo, střílej do potom zeleným ferálovi. Jak za tebou. Perimetr, obvod elektriky. Vidím. Světlo, rozsvícu, jo? Jo. Musím se rozsvítit. Pipe bomba, hážu na ferála. Pojď, pal to tam, já tam podržím. Dělej, mám buchy. Mám tady ptáčníka. Puka. Nemám nabitou v roku. Dobrý, já mám 57, jo. 58 životů, já si musím doplnit. Musím si doplnit. Doplním. Asi si zajdu nahoru pro velkou lékáreň. Jo, kabru, pojď. To si děláte prdel, ty vole, tady vás je hoši. Proč to už nekončí, ty vole? Ještě musíme vydržet, hodinu tři čtvrtě. Ferálové běží tudy, kámo. Krvácím, ptačísko mě trefilo. Kde mám tu? Pojď, máš to? Dobrý, mám, já si musím rikeš nahoru, já jdu nahoru. Běž. Nějakým opatrným stylem. Se tady nějak nezaseknu. Jdu úplně na vrch a potřebuji si vzít velkou lékáreň, mám 43 životů, mě tady zblilo, ty schody jsou, vole, velice v kaši. Nejsou úplně v topíčku, já jsem to říkal, jako, že to spadlo zase, budem to muset. Dobrý, a jdu si pro další náboje pro M60. Oni jsou schválně dřevěný, že jo? Wow, pěkně. Oni jsou schválně dřevěný z důvodu toho, že když by náhodou se něco stalo, tak to zrušíme, že jo? Já si jdu pro další munici do M60. Okej, možná ne.
Tady jsou tyto. Dobrý, kámo, tak my nemáme... já jsem mu rozšmelcoval tu hlavu úplně na ohrabek, vole. Úplně na ohrabek? Přesně, jsou v baráku, kámo, Luke, jo. První patro jsou v baráku. První patro jsou v baráku, dobrý, přesně, takže tak. Já jdu dovnitř a vemu si víc lékárniček tady k sobě. Kolik já si jich vemu? Já si jich vemu 5, když tak ti potom se podělím. Já jdu teda dovnitřku do výtahu. A jdu to tady pokavrovat. Pěkně, boomer, vole. Hochu, vole, tak toto je mazec. Je, je. První co patro je blbý, víš co, já se k tobě přidám do toho baráku. První patro, jasně. Já tady zruším tady tyhle ty bločky, protože to by nebylo dobrý. Tak valím za tebou. V tom baráku není vůbec nic vidět, bajvočko. Úžasně, takže to. Máme lampy na hlavě, takže rozsvít, jo. Máme, ale ne, jako není tam vůbec nic vidět, jakože za zombie. Já nepůjdu úplně do toho spodního patra, protože tam to není pošéfeny. Jo, OK. Já jdu po schodech dolů, zase zpátky, vemu brokovnici a jdu je začít střílet, oni se tam musí se tady ukázat. Ta brokovnice je úplně mega efektivní, vůči tady tomuto. Ty vole, boomer. Dobrý, boomer je dole jeden. Jo. Tady tadlensta, co mám, tady tadlensta brokovnice, to je tak 10x lepší než ta dvouhlavňovka. Aha. Vrátil jsem se, Luke, na to, jo, na zahradu teď momentálně. Mm-hmm. Jo, určitě. Borci se tamhle běž opatroníš do té zahrady. Jo. Borci se tamhle prokopali každopádně už i do střelnice dolů. Jo, kdy ta střelnice tam je špatně, no, tam... To nevadí. No, ale tam se nemají kam dostat nahoru, je to pošéfený, tam se toto. Ty kráso, pěkně, vole. Já mám ještě jeden granát a dva molotovy. Ale musím najít nějakou pozicičku, kde jich bude hafo. A mimochodem je 3.40. To bude. Takže to dáme. Tady pod sebou boomera. Ty ve ferál tady je. Kamo, já jsem tady měl teďka zelenýho ferála před chvíli. Taky, tady je. Já musím přebít. Předím. Mám pár nábojů do toho kulase, tyva, ještě. Zkusím to využít. Střílím pod sebe, kámo, broxnou, jenom co to dá, tyva, do. Ty kráso, pěkně, hle. Luke, jsi tady nade mnou? Kde jsi? Já jsem ze strany od motelu. Od motelu? Aj, pěkně, vole. Kurva, boomer, do prdele! Dobré, ale když musímeš tu vestu a on začne blikat, a toto, a vlastně ho potom zničíš. No jasně. Nebo respektive zabiješ, tak to nebouchne. Já mám rozbitou broku, musím opravit broku. Opravuj. Opravit broku, opravu 3. Dámy a pánové, máme tady ráno, musíme teďkon vymlátit, protože už tady další nebudou. Ráno, raníčko, jo. Kámo, to si jo, trošku pleteš tu písničku zase, ale nevadí, Luke, nevadí, Luke. Nevadí, kámo, mě je to teďka tak úplně jedno, vole, že si dokáže představit. Dámy a pánové, my vydržíme tuhle tu horničku, zdá se. Vydržíme to, ale stejně máme rozmlácený barák, já jsem si dal, se na to podíváme, kámo. Já to nechci to vidět, vole. Bez nábojů, nula nábojů. Vem si další, nahoře jsou další. Magnum si vem třeba, musíme to vyklírovat. Kámo, ti vojáci, tož to je hrozně silné, vole. Je. Jsou nepříjemný, hodně nepříjemný. Klidně si vem turetu a udělej si junk turet amo. Jo. Už se mi to čistí, už mám víc frameů a něco. Jo, já taky, ale není to žádná hitparádička samozřejmě, jako co si budem. Tady pode mnou je třeba jako takový boomer, vole. Já mám třeba zelenýho ferále, jako. No, tak to je skvělé, vole, no. Tak bluják pode mnou tady přímo. Počkej, je čas na granát. Je čas na granát. Hoši, zákusek, ňam. Pěkně ho tam hodil. Všichni odešli. Tak já si vyházím ještě ty molotovky, že jo? Kde je jich nějaký houf, vole, co? Výborná práce. Pěkně, bluják pod tebou, palím tam. Mhm. Přílej do toho houfu, kurva! Přílim. Jsou přímo pod tebou, kámo. Já vím. Krásný terčíček jsi mi tam, pěkně! Co tam bylo? To byl boomer, ne? Asi. Nevím, myslím si, že jo, anebo bluják tam vybouchl. Kámo, to už je třeba jako 5 hodin, jo? Hoši, měli byste se uklidnit, ty vole. Určitě ne, asi, kámo, měl by dostat nějakou koňskou dávku, asi spíš. Ne, asi, vole. Uspávadlo, vole, na ufony, vole. Pěkně, uspávadlo na ufony, pěkně, Luke. Ty seš, vole, zoofil. Dáme, pánové, tady tohle je kurva, vole, paráda. Kurevská paráda. Tak já už využiju těch frameů a... Jarvis si, vole, kurva, moc nás nepomohl, vole. Ne, asi Jarvis se nás totálně vysral, ne, kecám samozřejmě. Jarvis se dal do úsporného módu, vole, nebudeš, budem šetřit, vole, pane
Starku. Přesně, vole, je potřeba Stark šetřit, vole, Industries, vole, kámo. Šetřit, vole, Industries. Dámy a pánové, jestli se vám tady tahle věta zalíbila, tak určitě proč mě pořád používáš na to, aby do komentáru psali všechny sračky, co řeknu? Protože, vole, meleš úplný hovna, vole. Já melu hovna, ale ty střílíš na píču, vole. Jak to? Pokud ti zeleňáci, vole, jsou úplně... Jo, framečknou nahoru, dámy a pánové, teď jsem na 20, je to boží. Já už jsem dokonce na 27. Ty vždycky musíš mít něco extra, vole. Já jich potřeboval něco, vole, teďka co nebude na dálku. Kámo, vole, zahrada, vole, dobře v kašách. Nevadí. Takzvaná Blanka Kaša. Kaša Blanka, ano. Dámy a pánové, jestli se někomu líbí tady ten komentář Kaša Blanka, napište nám to do komentářů. Napište Lukas Kaša Blanka, odsaz, totální buzer. Který prostě... Kámo, do hajzlu, vole. To vůbec, vole. Napište to tam, napište to tam. Ty vole, fakt, já vidím na zbroji nic, jo. Ne asi, vole. Dejme, pánové, co to je skvělé, vole. Mimochodem je 5 hodin 10 minut a zombie pořád žijou. Kámo, takhle tak kdyby to jelo. Tak by to bylo nádherný. Na těch 20 frameů mi to vůbec, a kecám, 30 frameů mi to vůbec nevadí. To by se mi střílelo dobře, pěkně tam hodil ten molotov zkušeně. Tak, a co takhle byste řekli, kdybych vám takhle tak tady hodil tu retu dolů? Tak to bys byl dobrý kamarád. Pěkná práce, Uke, ty si vyznáš. Jo, musím vidět. To jsme možná měli dělat i předtím. To bylo vychcaný jako celkem, ale oni by ty turety asi zničili, si myslím, ne? Ne, nezničili, myslím ne? Si, že ne. Já si myslím, že po nich ty, jako jdou slušně po té turetě. Pěkně, vole. Ona je hlavně zhazuje na zem, vole, kdy potom do ní můžeš střílet, no, vole, úplně nádherně. Kámo, už je to skoro clear. Pěkná práce, pěkná práce. Tyva, tohle je ten zelený feral, to je nejtěžší, ty vado. Ještě se zvedne. Ještě jeden. Kámo, naší to do něj, vole, horký. Šiju to úplně, jenom je studený, vole. Ještě se zvedá. Jo, kámo, zvedá, spadl, spadl někde do toho. Ne? Jo, tady ještě jeden. Voják tady běhá po tím. No, tady je. Dámy a pánové, to byl poslední zásobník, který jsem měl, tady máte konec! Tady tý sedmý noci, Luke, pojďme se podívat. Pojďme udělat inventuru, co nám chybí, vole, na tomhle baráku. Inventuru, kámo. Mám vzít sebou cement zrovna. Neber, jdem udělat inventuru nejdřív, popravovat se bude jindy. Dobře. Ale počkej na mě. Proč se to světlo rikež rozilo? Cože? To světlo zhasnulo, jo jasně, ono zhasnulo jenom z jedné strany. Já tomu rozumím, ono zhasnulo jenom z jedné strany. Pěkně, vole. Luke, běž. Šel bych rampou, ale ono... Pojď lootovat. Pojď lootovat, jdem lootovat. Tady je hodně pitlíků z tady té strany. Tady minimálně... Ty vidím... zatím sprav ty, vole, rampu, jako. 4 pitlíky, já ani správně nebudu na to seru, vole. Tady to je konec. Kámo, a ještě na závěr, vole, tady přijde screamerka, vole. Mám posledních 5 nábojů do 762. No ale pořešil si. Dámy a pánové, dávejte mu like, protože on ji pořešil nakonec. Nikdo nás tu otravoval. Ne, napište nám určitě do komentářů, co si o tady tenhle hordíce myslíte. My máme 6 brokovnici, jsem buď pro sebe nebo pro tebe mám. Krásná tu lepší, jak kdyby. Mm-hmm. Takže ten mega hustý. No a ježišmarja. Dobrý, já jdu prvně lootovat a pak se zhodnotíme baráky, jo. Fajn, pojď. Tady je pitlíčku, kámo. Doufám, že tam bude třeba augr. Tady je pytel vedle pytle. Ty vole, já jsem prošel elektrikou třeba teďka. Nevadí, já si projdu s tebou. Je to sexy. O, máme tady... další něco. No, docela, zatím docela v klidu. Mm-hmm. Není to jako úplně špatné. No, náboje taky vždycky se hodí, že jo. Jú, tady kámo, tady je pitlíků, ty vole. Říkám, sami pitlík. To je úplný bilbo pitlík, ty vole, tady. Všude. Nějaká knížka. Je. Bylo tam nějaká, myslím, že ta, jak se mu nadává, takový ten šťastný čtyřlístek. Okej, okay, pak to pořešíme. Tamhle vpravo ještě. Hele, ty vole, koukej. Co je? To je dolů. Ty vole, střelnice, já jsem myslel, že už ji nemáme, ty. A nesklamala. O, 6 svat helma pro Ríšu. Pěkně, krásná práce. Já jdu tady ještě dolů, tady je ta. Tady je lutíček, tak pojď k taťkovi. Ale jo, tak něco tady je navíc, no. Ale hochu, ty boomři, ty vole, to je hrozně silné. Je hrozně. Viděl s kámo, jak to normálně odpálilo roh baráku, Luke, beton. Já jsem tady teďkon momentálně u naší zahrady, mohl by si sem přijít? Naší Bar zahrady? Zepředu. Dobře, vydrž. Tady bych začal. Od kafečka, jo, ano, od kafečka. Počkej, já se ještě dívám, zkontrolujeme pitlíky, nezmizí. Pitlíky už nejsou, kámo. Pitlíky, vole, už nemáš pitlík ani, vole. Bilbo pitlík už tu není nikde. Bilbo pitlík už tu nikde není.
Dobré, ani Sambit křepelka. Dobrý, dobrý, pojďme se podívat od rýši směrem. Takhle, pojď přesně na tady to místo. Dobré, můžu se otočit už, jo? Já jsem se ještě nedíval. Podívej se. Kámo, pěkné, vole. Tady buchl, myslím, dva nebo, určitě dva boomři tady buchly. Ten naprostej cedník. Plus ještě samozřejmě ten. Blujáci tady buchly, vole, nespočet. Nicméně tady to není vůbec důležitý, pojď za mnou. Napište nám, kolik buchlo blujáku, jestli to pojď počítali. Kdo jste to počítali, stopněte si to, napište to tam, ale pojď sem, pojď za mnou, tady to vůbec není důležité, tady to je důležitější, pojď tudy, ty vole, pojď sem. Mhm. Výtah to podržel, že? Výtah to hrozně podržel. Výtah má 10 000 bloků totiž. Viděl jsi bar v Karibiku někdy? No. Jak tam má jenom ty listy? Já vím, jak to tam je. Nepřipomínám ti to. Počkej, ten prokousaný kámo, až takhle. Myslím, že to prokousali, no. A taky škrábali. Dámy a pánové, dokážete představit, jak lidskou rukou dokážete, tyhle samozřejmě bez žádných jakože emocí, tak jak dokážete rozkousat beton se železem? Nevím. Ty král. Já si radši na to. Já mám problém ty vole v zubech hohnout lžičku ty vole a ty krávo a... Tož ty máš problém i jako podržet moč, tak... Dáme pánové, Richie, měli jsme ho všichni rádi, ale ono... Ono, dneska jsme se zde sešli, aby jsme ho prostě zabili, vole, toho dementa skurvenýho. Dobře, Ríšo, počkej, pojďme udělat statické odhady škod, jo? Dobře, statické odhady, jako to vždycky děláme ve zprávách. A klady a zápory. Pojďme, Luke, jako to uděláme ve zprávách. Ty začneš, já budu odhadce a ty začneš tu, ty budeš reportér. Pojď sem, pojď ke mně, tady je krásný výhled na to. Ne, tady není krásný výhled, pojď sem. Kde jsi? Ke mně, sakra, dělej. Ne, počkej, tady bude krásný výhled. Tak, super. Já začnu tady, jako reportér, jo? Tady začni jako reportér. Pojď reportér nebo reportérka? No tak reportérka možná. Dobře. Tak můžu, jo? Tři. Tady tohle jste čistě, vole, pojď úplně vycucávám to z palca, ano, jo? Pojď. Dva mladíci na Zlínsku odpálili barák ve velkém stylu. Samozřejmě... Mohlo se zdát, kámo, já to nedávám, tyhle, tohleto, tyhle, to je hrozně těžký, tyhle, takhle tak vymýšlet, ale chápete, jak na primě, tyhle, vždycky mluví a tady tímhle s tím tónem, tak jako... Ale statický odhady to vidím takhle, bude to stát hromady železa a betonu a taky hromady potu tady a krve a úsilí a na to... A samozřejmě, Marta Suchá, Prima TV, děkujeme vám... Já jsem to ještě nedořek, vám... ty krávo. Viděl, že se to odrazilo? Hej, dáme panové, paradička. Pěkné, pojďme projít to jako úplně tak jako celé. Dostali jsme se, dívej se. Běž, ukaž to. Jako, na jednu stranu, pojďme si říct, co je v pohodě. Celý ochoz je v pohodě. Jo. Vršek, se ho skoro nedotknuli, ale poté, co jsem si všimnul, tak tady to jeden vole pobliánek. Tak když si všimneš nahoře, jak je naše budova, naše místnost, tak tam má poblitý celý ten pravý roh. A možná chybí i jeden pong. Každopádně, když si tady uděláme teda z novou rampu, jo? Kterou teda byla až jako takhle tak nějak vystavená, zhruba. Zhruba. Tak tady po tuhle část byste si řekli, že, no dobře, tady ty schody jsou taky v piči, vole, okej. Okej, tak tady nám chybí část prostě baráku, jo, a to jsem neměli šanci dostat. Já jsem si šel pro lékárničku a všiml jsem si tohohle alternativního vchodu, že jo, samozřejmě. Ty to připadá, jak to letadlo narazilo do těch dvojčat trošku, jako víš, jak kámo, prostě... 11. září, ano, tak tady tohle je 42. září, ano. Trošičku to máme udělaný tady po svém, no, tady barák jako je v klidu, tady prostě pohoda, jo, do té doby, než prostě zajdete dolů, samozřejmě, schody jsou úplně na maděru, jo, v jednom bodě totálně na hovna. Dále tedy, když sejdeme takhle tak do prvního patra, první patro je taky, takový nedotčený, vole, jo, takový prostě panic, vole, úplně tady to patro, takže, vole, parádička, jo, řeknete si prostě klídek. No, když se nedíváte teda na tu zahradu, tak to je prostě pohoda. Dobrý, jdeme dolů, tam to se totiž odehrávaly jináčí diskohrádky s Boratem, jo? Jako podívejme se na ten spodek. Tadhle ta stěna, kdyby jsem zavřel obě oči, tak ještě jako ten roh drží. Ovšem, tady tenhle ten roh, Ríšo, řekni mi, na co je. Na ohrabky. Totálně. Normálně, ohrabky, vole, všech ohrabků.
Dokonce vidíme do střelnice, na druhé straně, no zahrada tož ta je úplně vo, jak by to tady panzer prostřílel nějaký. Upřímně, já jsem zapomněl, že máme střelnici a oni mi to připomenou. Kámo, pojď se podívat, ale pojď sem na tenhle bod, kámo. Mně to připadá, jak kdyby tady normálně tam z toho směru střílel jak de Tiger normálně. Jo. Jak de Tiger, kdyby střílel APCRka skrz betonový bloky. Kde jsi? Tady jsi? Aha, výborně. Jsem... Čumím na zahradu. Jako takhle, no, připomíná mi to trošku War Thunder, no. Jako lehce, lehce jo. Tady když se podíváme, tak tento roh je tady od to odnesl asi nejvíc, tam s tím druhým rohem. Tam jsme asi stáli moc dlouho na místě. A tahle ta stěna je taková, jakože drží pokopy opravdu zřídka kde. Ty králo, to je za moc. Dámy a pánové, určitě lajkujte, protože my to teďka musíme hodit nějak do kopy. Nás. A potom se asi půjdeme podívat na Karmorhen a pokročit na naší výstavbě našeho epického hradu, protože jestli tady přežijeme ještě další hordu, já budu muset asi s Ríšou tyhle strojnásobit ze čtyřnásobit stěny. No, co ti na to mám říct, vole, já už nevím, jako to... Nevím, dáme si asi dneska noční, vole, a budeme kopat šutry, vole. Jako asi takhle tak bych to viděl. Dámy a pánové, děkujeme vám moc za sledování, já jsem to takhle tak podrobnu s váma chtěl projít samozřejmě. Budeme rádi za nějaké ty komentáře, lajky, po případě dislajky, jestli prostě se... Tak každopádně odběr na to nezapomeňte a... Přesně tak, se protože růžoval. Tady tohle to bylo epické. Vyházeli jsme všechno, co můžeme a já jdu asi na olovo, protože nemáme vůbec žádnou munici. Takže mějte se pěkně, dámy a pánové, a snad jste měli lepší večer jak my. Takže čau, ahoj.